You do nothing without me. Zase mě viděla. I have chosen you. A můžeme začít counter jungle. Tak, on tam si pokládal vardu a dopadl. Všechno ti vezmu, brácho, neuděláš vůbec nic. A mám to i první stack. Tak co, jak moc loupej ten Vladimír je. Takže mi teda se rozloupí. Se nechal ještě zabit. Ten Zex mohl, kdyby jenom utíkal, tak si je v pohodě. Tak je na top lane. Okamžitě prostě přestavám se do jungle. Nečekám ani sekundu. Tady není nic. Tady jsou ti wolfové, takže hned jdu wolfy. Fokusuju toho velkýho, protože prostě potřebuju ten stack. Nejde mě tady o nějaký XP nebo něco, ale jde o ten stack. No a už tady je i ten druhý camp. A mám to nastackovaný, nevidíte? Prostě v 10. minutě mám to stacklý úplně v pohodě. Jenom na základě toho, že se dívám, jak se pohybuje, samozřejmě je to flex. A jakoby v normálním třeba high elo rankedu by to bylo o dost těžší, ale... No, mám dírku, no. Takže jako tady budu dávat celku bomby, jo. Vlastně nezabiju, že? Ale zabiju. Piče, já fakt zabiju, what the fuck? Je ten Kane je broken? To je hrozně broken, what the fuck? Já zabiju 1v1 Vladimíra? Halo? Dobrá damage, co? Dobrá damage, more. Viděli jste, že on měl full, jako ten Jhin měl full, já jsem ho ani jakoby... Já jsem ho prakticky jenom auto atakoval. Jenom jsem ho right picknul, samozřejmě jakoby to Q trefený a tak dále, ale... Ta damage je fakt retardovaná úplně, what the fuck. Jako samozřejmě... Jako ten Shadow Assassin měl vždycky retardovanou damage, ale jde o to, jak brzo mám ty itemy prostě. Protože já jsem si nasekoval, vemte si, že já jsem na těch serrated dirkách, jakoby, vlastně vydělal 1200 goldů. 1200 goldů jsem vydělal jenom na tady tom itemu, jakoby. Efektivně. A vidíte, co dělám prostě. Zase já přijdu a zabiju ho. Já na něho prostě naběhnu a zabiju ho. To je bez problému. Tak, týpek prostě si channeluje, ty vole, ultimátku, nedívá se samozřejmě. No a viděli jste prostě, jak dostal instakill, no? Vůbec něco by si mohl udělat, týpek. Vizi tady nemají, na 100%. A vidím, že jsme ho zabili. Děláš si prdila ze mě, ty vole. Typni.
dodžování, pičo. Aha. Aha, trošku obehrání bych řekl. Pane bože, to tak broken, když to umíte zahrát. Vyrožoval jsem jim úplně všechno, ještě jsem je zabilo barva. A to ne, že by na tom třeba byli... Jako typek má 3-1, Kamil má 5-3, jo, jako oni na tom nejsou špatně, by the way. Tak, já jsem nemohl, jsem mačkal ultimátku, ono nic nedělal, nevím proč. Tak musím hledat ty squishy targety, co nemají obranu, Jhina a Janu. Jako já toho Zaka taky manšátnu, by the way, ale to, že má nějaký Tormie, mu fakt nepomůže. Prostě nalítnu Jhina instakill, nemá šanci vůbec. Instakill Jhina, ultimátka na Kamil. Nazdar, prostě nezabiješ. A já zabiju tebe, brácho, smůla. Jako vypadá to pěkně, no. Jestli je to tak v reál lidi i pěkný, vole, to fakt je tak dobrý, tak to je vězdu, ale. Ale jak říkáte, jako Zaggy Diamond 5, takže... Reálně ten Zak by měl aspoň něco málo tušit, jo, jako jak hrát hru. Takže jakoby neměl by to být jungler. A vidíte, on má 4-2-11, on hraje dobře, ale stejně ztrácí 2 levely prostě. Viděli jste to taky? Jak jsem nechal magicky zmizet. Hele, tady v téhle situaci už jsme byli, že ano, jednou, chceš to opakovat? Za 500, prostě W. Hej, ta Kamil zmizela normálně. Ona zmizela prostě, chápete to? Prostě najednou byla a najednou QW zmizela. Nazdar prostě. Nesil jsem ultimátku, mě obehrál tím půlem zmrt. Se posral. Ani jsem ty skillshoty nemusel trefovat. Ten pentakill na V5, nemám problém. Ok, teď už mám problém. Tak nemám problém, nazdár! Balance champ. Oh shit, ale help me! Hej, může mi někdo z toho vyjebanýho týmu prostě pomoct? Guys, vidíte tu hru? Já tady normálně hraju 1v5. Jakože literally 1v5 jsem teď. Já jsem boosty teď, já jsem si myslel, že jdeme dovnitř a neuvědomil jsem si, že nejdem. Já nevím, mně se zdálo, že tým jakoby pinguje, že jdeme dovnitř a
ono nakonec hovno, no. Jako zabil jsem toho Vladimíra aspoň. Nevidím. Mít back, musím se regulovat. Tohle je broken. To je end, ne? Seriál, jak vždycky on jakoby chvíli neslyší potom. Uvidíte ultimátky. Guys, vyvěděl jsem. Whatever, já jsem to jenom nabejtil, aby jsme to mohli ukončit. Oni všechno použili do mě a teď to ukončíme, to je war. GG, to jako potahal, no. Jako teď na konci jsem to trochu trolil, ale... Jako dobrý delete, no, jako dobrý chunk. 2200 z jedné malé masterky bonus damage. Balance, hodně balance. Vemte si, že ta malá masterka, která dává 10 litality, dala stejný damage. Dalo to stejný damage jako Thunderlord, jakoby prakticky.